Tanky, obrněné transportéry, ukázka práce zásahových jednotek. Na brněnském výstavišti začal veletrh IDET 2019. Já jsem strašně rád, že jsem ten veletrh navštívil. Je to veletrh IDET, to znamená International Defense Technology. A vystavují tady samozřejmě firmy z celého světa, ale hlavně naše zbrojařské firmy. A my máme skvělé vojáky, na které můžeme být hrdí. No a ty naši vojáci samozřejmě si zaslouží nejkvalitnější techniku světa. Byli jsme i tady na stánku Meopti, to je skvělá naše firma. Oni jsou dodavateli, když jsem teda mířil z toho zbraní, je tam ta červená tečka. A když jsem střílel, tak jsem ji trefil několikrát. My jsme kdysi byli zbrojařská velmoc. V roce 1936 jsme byli největší výrobce zbraní na světě a měli jsme unikátní výrobu. A toto všechno bohužel skončilo. No a dobrá zpráva je to, že teď se vracíme tam, kde jsme byli, ale samozřejmě dostihnout tu časovou ztrátu a pravděpodobně se tam nikdy nedostaneme, kde jsme kdysi byli, ale ten export roste. My jsme tady na veletrhu navštívili české firmy a ten náš průmysl je na vzestupu a je to dobře, protože při těch zahraničních misích hlavně ty naše průmyslové podniky a tyhle i zbrojařské věci jsou velice žádané a máme tu tradici, máme tu kvalitu a musíme se vrátit postupně na ty pozice, kde jsme kdysi byli.